velmi znatelnou převahu nastoupila sborná komanda v červených dresech, vedená brankářem Semjonem Varlamovem a Alexandrem Ovečkinem. Ani mistrovství světa v řadě už je připraven na modré čáře a na tu druhou se teď postaví národní tým, který se dokázal na tomhle turnaji zvednout. Vjačeslav Bykov udělal proti včerejšku, byl Košečkin, který si podle něj do semifinále zasloužil. Bykov, aby Unogenov, Anisimov a Kuljomin. Bude Tomáš Popoun, se ním obránci rozsudal Mojtíš Němec, Čáslava, Rakunek, Blaťák a Křegořek. Útoky bez změny, jak... Tohle... No ale v té hry vždy Rusové vyhráli a Češi dnes nastupují jako strážci zlatého hetriku. Začíná finále Rusko-Česko. Se zahajovacími sestavami Jágr, Van Pola, Klepiš, Rosíval, Mojžíš a hned první atak proti této obraně, ale že to zvládli a Klepiš posílá kotouč Van Polovi do jízdy, ten už je v točném pásmu. Přižuje obránce Korněv, který nastupuje s Grebeškovem a teď je tu možnost pro Jágra. Klepiš, gól! Gól! 20 sekund a Česko vede! Výborně zapracoval v rohu Van Pola. Ten puk se odrazil k úplně volnému Jágrovi a Rusové byli úplně zmatení. Zase šli ve čtyřech proti Jágrovi, Klepiš tam byl úplně sám. To je parádní začátek. Podívejte se, práce Van Poli. Vybojoval puk, Jágr se zbavil soupeře. Jaký strach měl Varlamov z Jágra. Podívejte se, jak daleko se snažil proti němu vjet. A ten snadno přihrál Klepišovi do prázdné brány. Třetí gól Jakuba Klepiše na tomto turnaji. Tak, když Klepiš, tak skoruješ, tak by to šlo. Teď tam Ovečkin zasáhl, Rosívala na modré čáře. Rosíval už je na svém stanovišti, Křegořek mu znovu pomáhá po braně. Ovečkin u své opět mění pozice. Dát si opět u mantinelu, proti němu Novotný a také Křegořek. Poslední sekundy první třetiny a už musí Gončar vypálit. Je to tady Křegořek, ještě Daciuk, ale tenhle gol už nemůže platit. Tak Daciuk to podle mě nestihl, protože za brankou svítí zelené světlo a běží čas přestávky. Ale počkáme si ještě na konzultaci hlavního rozhodčího s kolegou videa. Ale uvidíme, rozhodne video rozhodčí. Jasně. To je přesně ta situace, kdy video rozhodčí má rozhodující slovo. Obrázkem má i stopky. Dezina. Má desetiny sekundy dokonce. Tady už je 0-0. A puk ještě není v síti. Teprve teď. To nebude gol. Znám, že nevím přesně. Už se rozsvítilo zelené světlo, Roberte. Ve chvíli, kdy Daciuk měl otoučí na holi, tak už svítilo zelené světlo, což by znamenalo, že čas vypršel. Branka neplatí. Česko si odnáší do kabin. Náskok 1-0. Začíná druhá třetina finále. Napoli Koukal a Daciuk. Ten už ale přebruslil půlku hřiště. Klička na útočné modré nevyšla, ale pozor, Voráček. Naštěstí Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rakunek. Před branku je Rolinek. Kotouce od rolíkových prostě odráží, rozhodčí si půjde zatelefonovat, ale neviděl jsem tam umyslné kopnutí. Tohle bude platit. Finský rozhodčí Jari Levonen si po druhé v tomto zápase sundává helmu a po druhé volá videorozhodčího Němce Gerharda Lichtnekra. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gol by měl platit. Žádné placírce nemůže být ani řeč. Nastavená brusle, šikovně samozřejmě. Ale pravidla na tohle myslí, tohle to musí být gol. Ale definitivní soud jistě rozhodčí. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2-0. Tomáš Rolinek dává svůj čtvrtý gol v turnaji po projekci ze 5-5 a srážka Ovečkina s Jágrem a srážka dalších dvou Rusů vedla tentokrát. Tři Rusové se tam srazili. Vedla tentokrát našemu gólu. Tři Rusové se srazili na místě
Rolinek se procpal přes obránce. To je to, o čem jsem mluvil. Naši mají víc sil, dokážou se dostat do té šance. A těžce se zvedal Fjodorov. O tomhle tom. Podívejte se. Fjodorov a Ovečkin. Tak Ovečkin trefil špatně. Ovečkin ztratil rovnováhu už první. By srovnal nějakým způsobem svoje útočníky. To je přesilové hře. Možná i odvolal Varlamova. Česká čtveřice, Rolinek, Klepiš, Šáslava a Němec a Rusové, to je skutečně mléčná hvězdná dráha. Daciuk, Malkin, Ovečkin, Gončar, Kozlov a Kovalčuk. Kovalčuk na modré čáře. Gončar, varianta 6 na 4, těžká práce pro 4 muže v bílých dresech. Gončar, Malkin, vše připravený, ale proti mu leží Čáslava, snaží se vyškrábnout ten puk. Malkin pálí a puk se odráží rukou na dorohu. Malkin je tam první. Teď může Němec vyhodit. A daří se mu to s odrazem o mantinel. Klepiš stihne vystřídat. Také Němec, ale Čáslava musí zůstat. I Rolinek. A pozor, tohle je faul. Rolinek půjde na trestnou lavici a Rusové budou hrát přesilovku 5, možná 6 na 3. Kovalčuk tam udělal výbornou kličku na modré čáře. Rolinek tam nechal nohy. Tohle to bohužel je faul. Přesně 2 minuty před koncem třetí třetiny. Tohle je jasné podražení. Varlamov se vrací do brány. Ale zároveň je Rusů 6 v točném pásmu. Tak tady něco nehraje. A nakonec je Kozlov poslán na střídačku. Rusové tedy volí variantu 5 na 3. Ta varianta 6 na 3 už jim připadá nadbytečná. Tu trojici statečných teď tvoří Novotný, Kašpar a Mojžíš. Vyhrané poli, Kovalčuk pálí vedle, puk ze zadu na naší bráně a Mojžíš ho tam uhlídal a vhazovat se tím pádem bude ve středním pásmu. Varlamov ujíždí z brány, Rusové to zkouší přece jenom se 6 proti třem, tak tohle je skutečně dvojnásobná přesilovka. To se vidí málo by. Daciuk pálí, trefil Mojžíše. Přirávka Malkinovi, ten přirává na brankoviště, dobývá Kokounovu bránu, ale toto už je bezpečně v moci našeho brankáře a Malkin tam sráží Mojžíše a půjde na trestnou lavici. Útočné pásmo, pozor na Ovečkina, výborně částá dorážka, Vokoun, tyčka, tři střely Ovečkina, jednu schytal Čáslava, jednu Vokoun a jednu tyč. Vokoun proti němu skočil do rohu, teď zase Ovečkin pálí, Vokoun má kotouč pod sebou a zase hodně důrazný Kovalčuk sráží Němce a je z toho šermovačka pěstí. Vždycky jde. Gončar má puk po vyhraném buli, Kovalčuk, přidá se na Daciuka, je to gol. 5 sekund před koncem. Pavel Daciuk využívá přesilovku. Novotný neudržel puk a pozor na tu situaci. Kovalčuk, Vokoun má puk v rukavici a snaží se rozehrát, ale ne. Rozhodčí přerušili. Chytá práce pro Jirku Novotného proti Daciukovi, ale Daciuk vyhrál buli. Gončar má puk na modré čáře. Tady je Daciuk a výborně. Podaří se vyhodit. Ano, puk je ve středním pásmu. Novotný ho tam poslal. Daciuk. Gončar. 13, 12. Ten čas letí. Ale pozor, ještě mají Rusové jednu možnost. Celá výborně Vokoun. Ještě se bude vazovat. Jenom hodí puk do hry. Klepiš vyhrál. Němec vyhazuje. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa. A zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Tak to byl vpravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru.